je to tady. Všech 10 výherkyň projektu Nový život díky plastice bylo odoperováno. 10 ženám se díky týmu doktora Tomáš Doležala změnil život k lepšímu. Nabyly zpět ztracené sebevědomí, vyřešily své zdravotní problémy a nyní jsou opět šťastné. Jak ale žijí účastníci projektu potom, co se zaklapnou dveře ordinace a jak se dívají s odstupem na prodělanou operaci, rozhodli jsme se vyspovídat několik výherkyň minulých ročníků i našeho prvního mužského výherce, pana Lukáše. Lukáše trápila od dětství nadváha. Potom, co se mu během 8 měsíců podařilo zhodit 60 kilo, zůstala mu v oblasti břicha přebytečná kůže. Když už nevěděl, jak dál, rozhodl se přihlásit do projektu Nový život díky plastice. Zhubnul jsem 60 kilo a zbyl mě velký převis, jakoby břišní. Bylo to takové oblečení, nebylo zrovna ideální. Když jsme chodili koupat, tak to taky nebylo zrovna ideální. A prostě mě to překáželo, to břicho, ta kůže. Hodně mě to překáželo, takže jsem vlastně se přihlásili, že na mě přihlásila do tohle projektu. Paní Veroniku trápila velká prsa, která ji omezovala v mnoha věcech. Byl problém pro ní sehnat spodní prádlo nebo plavky. Zároveň se sama sobě nelíbila a měla pocit, že její okolí ji nevnímá jako ženu, ale vidí pouze její velké poprsí. Proto se rozhodla prodělat plastickou operaci. Je to právě rok, co jsem přišla poprvé do téhle ordinace a bála jsem se, co mi výhra v soutěži Nový život díky plastice přinese. Bála jsem se operace, ale zároveň jsem se strašně těšila, jaké to bude. Slečně Pavle se podobně jako panu Lukášovi podařilo rychle zhubnout, a to celých 40 kilo. Přesto, že jinak byla sama se sebou spokojená, po velké redukci váhy jí zbyla velká a povislá prsa. Její sebevědomí bylo na dně a když už i její nejbližší okolí na tento problém začalo upozorňovat, řekla si, že to tak dál nenechá a přihlásila se do projektu Nový život díky plastice. Ta operace mi hodně změnila život. V tom smyslu, hlavně v tom, jak nahlížím na sebe. Už se nevidím jako ta holka s ošklivýma prsama, už se vnímám mnohem líp. Vzpomínám si na ten okamžik, kdy jsem poprvé sundala doma ty obvazy a viděla jsem tu krásnou práci pana doktora. Taková prsa jsem nikdy neměla, tak to jsem byla opravdu šťastná. Slečně Kláře od puberty způsobovala psychické problémy velká asymetrie prsou. Svůj problém zkoušela řešit vycpávkami do podprsenky a přesto, že jí okolí přesvědčovalo, že se asymetrie sama časem srovná, byla přesvědčená, že nejlepší možností pro ní bude plastická operace. Proto poslala svůj příběh do projektu Nový život díky plastice a doufala, že bude vybrána. Když jsem sem poprvé přišla, tak já jsem ani nebyla tak nervózní, jsem byla taková nějaká, prostě jsem s tím byla smířena. Ale potom, když jsem tady poznala ty super lidi, paní asistentku, pana doktora, štáb, kameramany, tak ze mě všechna ta nervozita opadla. Pan doktor mě nejdříve zkontroloval, řekl mi všechno, podrobně mi vysvětlil, řekl mi, jak to bude, na všem jsme se domluvili a bylo to super. Před operací jsem se strašně bála. Bála jsem se samozřejmě bolesti, ale teď zpětně můžu říct, že ta bolest určitě stála za to, protože se cítím skvěle, cítím se hezky a asi nejdůležitější je, že se cítím dobře já, ne to, co na to říká okolí. Spousta lidí si toho třeba ani nevšimla, ale já vím, že to pro mě bylo důležitý. A ta změna pro mě byla strašně důležitá a přišla strašně rychle. Strašně rychle jsem se zvykla na to, že teď vypadám jinak. Poprvé jsem se začala opravdu bát, když po mně pan doktor začal kreslit ty svoje nákresy, kde mě bude řezat. Tak to jsem se opravdu začala bát, ale potom už těch pár sekund na tom stole už nestalo za řeč, takže jsem ani tak nervózní z té operace nebyla. Potom jsem se probudila, byli u mě mý nejbližší, moje maminka se sestrou, kterým tímto a samozřejmě rodičům obou moc děkuju za to, že mi to vůbec umožnili a za to, že mě velmi podpořili. Potom všem vlastně si člověk uvědomí po tom zákroku, co vlastně a rychle si na to zvykne, na to lepší, že nemá ten pocit toho problému. Když jsem se začala zapojovat do běžného života, tak třeba úplně obyčejný úklid, kde jsem se mohla
20krát sehnout a prsa prostě držela na místě, ani se nehla, nemusela se mi rovnat do podprsenky. Nebo když si jdu koupit prádlo a vím, že řeknu, jakou mám velikost a prostě ta podprsenka mi sedne úplně bez problému. Nebo třeba když jdu plavat a vím, že si oblíknu sportovní plavky bez kostic a výstuží a ty prsa prostě budou držet. Bylo léto, kdy jsem si mohla koupit plavky bez problému a nestyděla jsem se na koupališti a mohla jsem si nakoupit spodní prádlo a to sebevědomí se určitě zvýšilo a je to teď mnohem lepší. Jsem šťastnější, mám ženu, 3 děti, 2 vlastní, 1 vlastní, takže jsem maximálně spokojený. Chtěla bych určitě poděkovat panu doktorovi, protože jeho přístup a jeho péče o mě byla naprosto špičková. A kdykoliv jsem měla nějaký problém, mohla jsem se na něj obrátit, přestože to z jeho pohledu třeba byla banalita, ale pro mě to byla v tu chvíli důležitá věc, tak nikdy mě neodmítl a vždycky dokázal pomoci a poradit. Je to úplně něco jiného. Užívám si běžný život a jsem šťastná. Doktor Tomáš Doležal se svým týmem si vás dovoluje pozvat k 5. ročníku projektu Nový život díky plastice. Své příběhy můžete zasílat prostřednictvím webových stránek www.novyživotdikyplastice.cz. Třeba se i na vás usměje štěstí a změníte svůj život k lepšímu.